Čau, čau. Vítám vás u 3. hodinu 6 and Fidget. A tak, hlídku máme hotovou. Teď jsme na světě 9. A utočili jsme proti Dralaxu. Tak to já nedám. Jsem nebyl ani připravený. Přeskočit. A my jsme vyhráli. No perfektní. Jo. Dralax prohrál, teď jsme na 16. místě. Super. Dralax je tady, teď na 18. místě. A dějte se, kolik jich je přichystaných, jo. Co je první řada úplně. Tak, jinak jdem do areny. No. Škoda. Tak. Síla, to je skoro 800 tref. Obratnost 147, no perfektní. Tak máme nové rukavice. Potřebujeme nic. A XXLík. Super, mám XXLík na tomu, si ho tam nedolíme. 2330. Tak, jinak se lepšíme. Zautočíme do potomka na bažení dra. No, to nemělo asi cenu. Teď tak. Tak si dáme. A teď tohle je luk. Tenhle já potřebuju. Se mi líbí. To vezmeme perfektní. Dáme si tam naši X a ještě to, jak jsme si udělali, na světě je 16, jo. Na světě 16. Jo. Jo, to nejsem, počkat. Jsme tam. Tady máme 3. Hezky. A perfektní. A tady let stínu. Tak. 9. No, to necháme. 2, 1. 6, 3, síla 3. Tady 3. Tady se máme, nám nabízijou 56. Síla, výdrž, štěstí, výdrž. Aha, obě dvě zrovna. Jinak se takhle. Tak jinak se nalepšíme. Šousneme to tam. Já dnes natočíme trošku další video. Takže tohle. A teď se koukneme, kde je zase první. Proutek. Minul byl tady ten kazat. Ne, teď nevím. Ale proutek. Jo, na toho jsme se vlastně dívali. No, ještě zbývá hodně do něj. Je. Tak, teď nám dojde hospoda 4 minutky a budeme mít novou zbraň 310 obratnost, tak když si to řeknete, minus 170 300 je 1600 minus 80 to je 205, minus 70 je 2203. 225 plus 310. Je to prostě lepší, jo. Kdo chce být, jo.
Kdo chce jí třeba hrát taky Shakesa, jako koukal se na mě na jednom video, jak točím teď. A já to vždycky dávám na Facebook, teda i na YouTubeko. Jinak teď máme hodiny 15, 11, 40. Budeme točit teď, no, chvilku. Tak. Jinak dáme album. Ještě koukám. Vyčišníc. Tady třeba, jaký jsme měli. Takže měli jsme tady to, tady tu jsme měli. Ty kuše já se nevyznám. Tuhle jsme měli, tu. A tu, teď nějaký tady z těch budeme mít jednu. Jo, tohle jsme měli, jinak ty dvě jsme neměli. Tohle bych chtěl, to je úplně dobrý. Guild of Magic 5000. I tu nejneškodnější hru pramení v Doom. Co to tady já? Já nevím, už to zmizelo. Potyčky. Čekat. Jo, tyhle jsem měl, tyhle ne, ale tyhle jsem měl. To je hezký. Teď bude zase Tarzanová. Jo, tady, dějte se vždycky tady, na ty epiky. Tarzanova třeba. A teď tady bude zase Tarzanov opasek. Teď tam bude, aha, no. Jo, to jsou ty amulety. No. No, super. A už budeme se. A tak. Máme 17 zub. Tady 3, 1. No, pokračujeme. Ten se mi líbí, tady tenhle žlutý. Když se kouknete na ty úplně první, tady na toho protka, tak má skoro všechny věci z podzemek. Až budete mít 150, tak máte takovou věž, kde je 100 protivníků a to musíte všechny dát. A máte tam 3 pomocníky. Jo, a potom, když to vyhrajete, to třeba vyhrajete 10krát, jako třeba za sebou, ale když budete hodně dobrý, tak máte skoro věci, všechny tady ty věci má z podzemka. Tohle a tohle. Tak. Já už jsem se díval, prohrála jí 0-1 proti Švýcarům. Ale jako hraju dobře, ale proti Švýcarům to asi prohrajeme. Možná i vyhrajeme. O to zbraní? Jo. Máme zbraní. A je to o... Měli jste 305 a teď máte... Jo. Jako tohle prodám za 9000. No, super. Ale je to hodně lepší. Tohle. Ale ještě už třeba jsem viděl 70, která tam stála všechny sklíčky mám. A já jsem 81 a ještě mi to sklíčko poslední jako neobjevili. To nechápu proč. To já bych se chtěl jí zeptat, proč prostě tohle, jo? To nechápu. Jinak se koukneme do pozicu. Dobrá. Hele, VIP, ten znám. To jsem byl. Jo, VIP, tam ty jsem byl v tom cechu.
A když jsem byl ale ještě měl jsem ale 50 zhruba, no teď už mám 81. Dneska plánuju asi od 82. No, tak si vylepšíme jinak. Dívejte se, nám už to nezbyde. Síla. Tak. No, to bych si dal inteligence 26. 43, no, výborný. Tak. Vyjde nám hospoda za chvilku. Jinak jste si někdy všimli, že jsou třeba červený. Čekejte. Tady zrovna nikoho nemám. Ale když si dáte syn slávy, vy budete pomalu popojíždět. A někdo bude červený. To znamená, že na vás zaútočil. On tady za mnou nikdo není teď. A už na mě ale 20 lidí zaútočilo. No ještě jsem se nikdo neobjevil. Já to cenu. Budem. Já už tady máme. Výborně. Výborně, teď jsme si hezky dali. No, 36 minut, tak si dáme ještě arenu, vybereme si někoho zautočíme. Z Hakes. Nějakou 4. Tak na tohle zautočíme, tady vidíš, že on neví, jak to hraje. Jo, síla 24 má, no, obratnost má skoro lepší než inteligence, tak to už je divný, podle mě. Jak má prase? No. Tak. Čekám ještě chvilku. Až zautočí. Jo, vidíte? 3x4. To je taky, jak jsou vylepšený. Jo. Mám třeba obratnost 21 a inkvizici 45. Výdrž mám 21. Zase menší úroveň. Jinak dneska budeme končit. A těšte se na další díl a přeji vám hezký den. Čau.